Citlivost v průběhu zákroku je individuální, pocit lze přirovnat k lehkému štípnutí či pálení. U citlivějších partií nebo rozsáhlejších ploch lze využít znecitlivujícího krému, který se nanáší na pokožku asi hodinu před zákrokem. Před samotným ošetřením nasadíme pacientovi ochranné brýle. K ošetření je ideální tmavý chloupek s délkou 1 až 2 mm. Laserový paprsek je zachycen pigmentem chloupku, prochází k vlasové cibulce, kterou tepelně poškodí. Ošetřené chloupky dorůstají pomaleji, jsou jemnější, světlejší a interval se mezi jednotlivými ošetřeními prodlužuje, až postupně dojde ke zničení vlasové cibulky a chloupek přestává růst. Začervenání a pocit pálení po zákroku zmírníme přiložením chladivých obkladů. Po ošetření je nutné vyvarovat se intenzivního slunění a používat přípravky s vysokými ochrannými faktory. Za základ je považováno 3 až 7 ošetření v intervalu 1 až 4 měsíců. Když jsem šla na kliniku, myslela jsem si, že to bude bolet, ale opak byl pravdou, nebolelo to a hlavně ten zákrok byl rychlý.